Dobrý večer, milí diváci Sedmi krásek. Zdraví vás Jiří a Jiří. Dobrý večer. Tak, dneska jsme zase osiřeli a taky jsme ze záznamu, přátelé, tak pokud nám budete psát do komentů, tak klidně pište. Ale my vám neodpovíme. Možná si to přečteme, teda. Ne, odpovíme samozřejmě. Ne, odpovíme samozřejmě, budeme, ale teď jsme offline, takže musíte s náma mít trochu strpení. Tak, na konci minulého dílu jsme ukázali zásadní astronomický objev Honzy Píšaly. Teď ono to tak, já to ještě možná trošku přiblížím, já to chytnu tak. Tak jestli pak poznáte, co to je. To je jasný, že podle toho tvaru to poznáš i ty, Jirko. Co tím chceš říct? Tak já nevím, jako, vy jste jako v rámci Českého rozhlasu vydali takové ty babské rady, tu knížku, no. Že jo? A to nejsou jenom recepty, to jsou i jiné. To jsou i rady, není tam na to, jak jako odstranit beton z kávomlínku, z masomlínku, v tomhle případě teda, to tam není, ale je to opravdu mlínek na maso, a to teda ještě jednou takhle ukážu. Jako já proto, jakože nevím, jaký máš vztah k vaření, jako. K vaření takový jako zvláštní, ale k jídlu mám velmi dobrý. To já taky. Myslím, že to na nás na obou vidět. Na mě trošku víc. Prosím tě, my jsme řekli, že tohle je zásadní astronomický objev roku 2021 na hvězdárně. Zřejmě, vzhledem k tomu, že ten rok samozřejmě ještě neskončil, ale už ho asi málo co trumfne. Asi jo, no. Já musím říct, že když to kolega Píšala vlastně objevil tuto věc a vyfotili a dali na Facebook, tak to mělo zřejmě možná po nějakém tom zatmění slunce nebo po něčem takovým a přistání na Marsu. No. Jako jednu z největších pozorností na našem Facebooku. Jako jsou tam, já nevím, 1200 lajků a stovky jako nějakých reakcí na to a žije to už svým životem. A přitom to je taková blbost. Jo? Je to vlastně že, mlýnek na maso, který je teda ještě upatlaný od betonu asi a od Malty. Zajím, a se tam ještě něco je tam, no, za jako, film. Enterprise. To je podle Star Treku, víš, ještě, aby to bylo bizarnější, tak je to podle Star Treku. Je to Star Trekovský mlýnek na maso a byl objeven v naší univerzitní kopuli, nebo takzvané univerzitní kopuli. Myslím si, že jsme se už o tom bavili, když člověk přijde k nám na hvězdárnu, tak tím hlavním vchodem prochází, tak za svými zády má kopuli. Tam jsou vlastně dvě kopule, že osamocené. Ano. Jedna je vlastně už od roku 1954 jako naše a ta druhá, která je naproti hlavnímu vchodu, to říkáme univerzitní kopule, protože vlastně až do loňského roku to bylo odborné pracoviště Masarykovy univerzity. A my jsme to loni od Masarykovy univerzity koupili, respektive město Brno to koupilo, protože vlastně všechno tady kolem nás je majetkem města Brna. No a dneska tam začal, nebo v těchto týdnech tam začala taková zásadní rekonstrukce, kde se tam teda probíhá velmi intenzivně. Vyborali jsme tam podlahu, která byla po 60 letech ve špatném stavu. Omítky se zazují takhle. A jak se vybourávají ty různé příčky vevnitř a to, tak se tam objevilo tahle věc. Prostě nějak si to tam asi si vypomohli, jako, jak se říká, železobeton, tak tohle je tak tohle železobeton doslova do písmene teda. A nejlepší je, že teda vlastně ty kopule se začaly stavět, pokud mě paměť neklame, v srpnu roku 1948. No. A byly dostaveny v roce 1954, to znamená, že někdy v letech 1968 až 54, já bych to typoval tak na rok 1950, 51, když už byly ty kopule jako v hrubé stavbě jako hotové, tak tenkrát si asi nějak potřebovali vypomoc, a tak do toho betonu prostě vrzli mlejnek na maso. Ten byl ještě určitě v rámci poválečné, to jak se to jmenoval, UNRA, že jo? UNRA, ano, UNRA. Ano, já si myslím, že dokonce to byl teda imperialistický mlýnek na maso, protože je tady napsáno System Enterprise a tady je napsáno Meat Chopper, takže jako mlýnek na maso, takže je to v angličtině všechno. To znamená, že Honza Píšala, že on je takový, že se rád pouští do takových pátracích akcí, tak vypátral, že teda musí být tak někdy ze 20. 30. let jako minulého století, takže vlastně už má skoro 100 let. A už víme, jestli je to Británie, nebo jestli to je nevíme, to americký. Mlínek, to nevíme, to nevíme, ale každopádně imperialistický, že jo. Jako to bylo, v té době to bylo obzvlášť, jako, samozřejmě nemyslím si, že by ho tady někdo schovával, aby nebyl zavřený, jako jo, jako, ale... Jako myslíš, že to bylo protistátní činnost? Ne, jako to se nezlehčujeme, jo, no, jasné, ale faktem je, že teda je to System Enterprise, jo, a což má blízko ke Star Treku, takže právě když to Honza vyfotil a dal to na Facebook, že tohle se nám podařilo vyborat naši nové kopuly, nebo staronové kopuly,
tak je to takové vtipné, že to má přece nějakou spojitost s vesmírem i s vědecko-fantastickými příběhy, o kterých tady také mluvím na Hvězdárně. A hlavně ten úspěch na Facebooku, na jednu stranu jako je to milé a vtipné, na druhou stranu jsem si říkal, že jakoby na tom hvězdárenském Facebooku je jako tolik zajímavostí, no. Tolik takových jakoby vědeckých objevů, o kterých se mluví, zajímavostí toho, co se odehrává na obloze a nakonec jeden z největších úspěchů má masomlínek. No. Je to tak, no. Třeba teďka sociální tam dáváme, sítě. Teďka tam dávám takový krásný seriál, videoseriál o astrofotografii, jak prostě člověk může fotit oblohu poměrně jednoduchými prostředky a kluci Pavel Karas jo, to jsou Lovci světla. A Roman Ponča. S tím dali dost práce a jako ano, dívají se na to lidi, má to i nějaké reakce, ale mlejnek, jako přebylo všechno, jako bohužel tak to je. Dnešní doba je taková, že s prominutím čím větší ptákovina, tím větší úspěch. Já už jsem to zažil mnohokrát, jednou jsem šel tady z Montebu z oběda a vyfotil jsem, to bylo nějak na jaře, vyfotil jsem pampelišku, co tam jako takhle kvetla, kousek od Hvězdárny a taky to mělo tisíce jako lajků, jak je to úžasný, že jsem vyfotil pampelišku, že jo, jako. No tak hol, tak to prostě je v dnešní době. Zas na druhou stranu, nevím, co si potom má myslet o tom, když jsou jako úspěšné díly Sedmi krásek, jako jestli jsme byli tak blbí, nebo jestli máme tak skvělé diváky. Já myslím, že to je to druhé, že máme tak skvělé diváky. Doufejme. Já v to taky doufám. Tak od mlýnku na maso... Teda my o tom nepochybujeme. Tak určitě. Od mlýnku na maso teď, jestli bychom mohli na chvilku zase k astronomii, jestli by to nevadilo tak zásadně. Enterprise a takhle. Enterprise. No tak my přetáčíme to naše dnešní vysílání vlastně kolik dní? Dneska vysíláme je 19. Ano, 19. říkám to správně. Dneska je 19. Není dneska 19. Je 19. Není 19. Počka se podívám. Dneska je 12. září a tenhle záznam je 19. Tenhle záznam je 19. Proto to takže, říkám. Tak, dneska je 19. Dneska přátelé. Je 12. ale pro vás dneska je 19. Tak. A na tom je ta teorie jako relativity. Co je tady a co je teď. Že? Ano. To, co je teď tady, je... ne, tak to, co naše současnost je pro vás budoucnost, ale v okamžiku, když se na to koukáte, my jsme z minulosti. Když jsi se říkal o Sovětském svazu, že to je země, kde včera znamená zítra, ne? Ne, o zemi, kde zítra znamená včera, tak. Protože já jsem to soutěžil. Jo? Ano, ano. Taky jsem soutěžil Puškinův památník. Jo? Tam jsem deklamíroval stichy. Jako říkal se básně. Já vlastně jsem pochopil. A taky ještě bylo něco, ještě bylo nějaká zeměpisná olympiáda, jo. Jo? Tak to jsem taky dělal, no, takové. Ne, totiž v těm školním kole jsme vyhrávali knižní poukázky, že jsem si mohl potom za to kupovat knížky, tak já jsem vždycky schrábil ty papírky a za to jsem si kupoval knížky, takže jsem se hlásil do těch šílených soutěží. Dobrá, tak ale teď se shodneme na tom, že pro vás je 19. Jinými slovy jsem chtěl říct, že za kolik? Za tři dny? Ve středu 22. nás čeká... Podzimní rovnodennost, no. Ano. Což je takový zajímavý okamžik. Bude to ve středu 22. vlastně krátce před půlnocí, ve 21.20. Nastane okamžik, kterému se říká podzimní rovnodennost. A v podstatě to znamená, že slunce na své nebeské pouti vězdnou oblohou se ocitne na takzvaném nebeském rovníku. Jo? A v podstatě je to průsečík ekliptiky, což je ta dráha, po které se pohybuje slunce během roku a nebeskou rovníku, což bychom si mohli představit jako tak, že bychom vlastně, jak máme rovník na Zemi, tak kdybychom do něho vložili jako rovinu a ta by takhle mířila do nekonečna, tak by to vlastně udělalo čáru na obloze. No a ve dvou místech na té obloze se to protnou, tyto dvě čáry, ten rovník a ekliptika, a to na jaře, to je jarní rovnodennost, a potom na podzim, kde je teda rovnodennost podzimní. A jen tak pro zajímavost, tak ten bod, kde se to slunce v tomto okamžiku nachází, je kousek od hvězdy Spica. Oni jsme si kdysi pomluvili. Je to nejasnější hvězda ze souhvězdí Váhy. Mm-hmm. Takže ze souhvězdí Váh. Takže vlastně teďka je souhvězdí Váhy. No a ono to je takové celé zajímavé, vlastně ta podzimní rovnodennost je asi tak jako, že jo, máme jarní a podzimní rovnodennost a potom máme letní a zimní slunovrat. A řekl bych, že z těchto čtyř událostí, které nějakým způsobem charakterizují pohyb vlastně země kolem slunce a tudíž jakoby pohyb slunce po pozemské obloze, tak ta podzimní rovnodennost je taková asi nejméně jakoby
Populární, jo? To jako nikomu moc nezajímá. Že jo? Jako všechny zajímá jarní rovnost. To musím říct, že když je jarní rovnost, tak vždycky volají novináři a ptají se v kolik, ať to ukomentujeme a takhle. To všem se těší na to, že něco bude. Ano, že bude to, že ale zakončí zima, že? No. Potom je letní, tak o to se taky docela dost mluví, že jo? Protože zase teďka poslední době taky ten módní, jako s takovými těmi různými keltskými kulty a podobně. Že jo? Ta zima je taky zajímavá, protože to znamená, že v podstatě se přestávají prodlužovat noci a začínají se noci zkracovat. No ale podzimní nic moc nikoho nezajímá. Zas na druhou stranu, ale přitom ta podzimní jako asi v životě našich předků hrála docela roli. Já třeba vím, že dneska už třeba tady na Jižní Moravě existují vinaři, tuším, že si říkají, že jsou naturisti a... Ne, no, to... jako na turisti, jako že jsou nahatí? Ne, vůbec ne. Jako, že se snaží právě přimknout... Jako nahé víno, jo? Ne, žádné nahé víno, ale že se snaží jako přimknout co nejvíc k přírodě. Takže jsou nahatí? Ne. Co do toho táš nahotu? Funguje to tak, že oni vlastně jako se snaží jít podle toho, jak to dělali jejich předci. Takže oni třeba sbírají víno při prvním jakoby podzimním úplňku. Jakože tehdy se sbírá víno, což vychází, že se kolem jako toho svatého Václava. Protože si myslíš, že to má nějaký vliv a můžu, ano, na kvalitu toho vína. A můžu ho dráž prodat, že ho právě za vyšší peníze. Samozřejmě. To marketing. No. No. Ale mimochodem, jeden můj kamarád na to dělal, tuším, že bakalářskou, nebo možná dokonce doktorskou práci, a zjistil, že jako, to takhle opravdu ti přeci dělali nikdy jako v 19. století, že to víno tak jako sbírali prostě. Že se to tehdy tak sbíralo, že ty hrozny byly uzráté nejvíc jako v té době toho prvního podzimního úplně. No tak ono... Hlavně na to viděli asi při tak, tom úklinku, že? No, tak, no, to jsi to vybrali večer, tak určitě. Ono samozřejmě, ta podzimní rovnost jako dneska skutečně už nemá jako v našich očích takový význam, jo. Ale v minulosti vlastně, když se lidi skutečně, bo ten jejich život řídil tím, jak se střídali roční období, že? Jak se měnilo počasí, tak vlastně od té jarní rovnosti do té podzimní, tak to bylo takové to období, kdy bylo vlastně teplo a všechno v rozpuku a sklízela se úroda a podobně. A vlastně ta podzimní rovnost byla takým tím okamžikem, tím předělem, kdy naopak už začíná, jakoby to léto končí skutečně. Začínají ty sychravé podzimní dny a ta drsná zima. Že? A ne asi nadarmo, proto se třeba slaví takové ty svátky jako svatého Václava, nebo že? Takové ty, já nevím, koho ještě, takový, no, těch dalších svatých, že jo. A i Keltové, že jo, mají jako s tím jako spojené různé oslavy. A faktem je, že dokonce v minulosti některé kalendáře začínaly podzimní rovnost. Jako to byl začátek jako nového roku pro mnohé, jo. Na druhou stranu, jak říkám, dneska už to takový význam nemá, byť samozřejmě nějaké jako, jakoby dopady na naší civilizaci jsou. A například vlastně v té době, kdy je slunce kolem té rovnodennosti, ať už jarní nebo podzimní, tak mají problém geostacionární družice. No, to jsou družice, které jsou vlastně zavěšeny nad rovníkem, nebo je objevené takové speciální dráze ve výšce asi 36 000 km nad zemí a nad rovníkem. Takže oni vlastně pořád visí nad tím rovníkem. Jsou to družice meteorologické a potom ale na jednom místě. No, oni se pohybují kolem země a tu zemi oblétnou jednou za 24 hodin. Takže z pohledu jako pozemšťana, prostě kdybych stál na rovníku a podíval se nahoru, tak nad sebou tam vidím v zálohu 36 000 km družici. A to je pořád na jednom místě. Kolem by hvězdy se pohybovaly, jako by to tam stál. No a když je vlastně ta rovnodennost, tak vlastně, že země za sebou vrhá dlouhý stín, ten je dlouhý několik set tisíc kilometrů, takže vlastně v době té rovnodennosti ten stín, jako vlastně ta družice vletí do toho stínu. Jo? A většina družic je napájena slunečními články, takže když je ve stínu, tak ty články nevyrábí energii a ta energie je důležitá jednak proto, aby ta družice mohla fungovat, ale třeba i aby se ohřívala, aby prostě jako byla rovnoměrně zahřátá. No a s tím prostě musí konstruktéři družic spočítat, že tam musí být akumulátory, aby tenhle výpadek, který může trvat až několik dní, jako překlenuli tímhle, jakoby, se zbíranou energii. Aby topeníčko, teda jiným slovem. Topení a aby to prostě fungovalo. Dřív se ty družice z bezpečnostních důvodů vypínaly, jako třeba na 3 dny, a pak se automaticky zapli. Dneska už mají akumulátory a podobně. Ale jako i takováhle věc má vliv jako na chod jako světa kolem nás. No. A co ještě taky zajímavé, že vlastně i pro polárníky, že jo, protože vlastně o podzimní rovnodennosti, tak to je den, kdy na severu zapadne slunce, na severním pólu zapadne slunce
a začíná vlastně polární noc a naopak na jižním polu slunce poprvé vyjde na to obzor, byť jenom trošičku, jenom vršeček slunce, ale vlastně polární začíná polární den oficiálně. Ty jsi to zažil, byl jsi nikdy, ty jsi byl jednou nějak blízko jako polu, že, bys, no, že by tam celou dobu bylo světlo nebo celou dobu byl jsem za polárním kruhem, což se dá dostat ve Švédsku nebo v Norsku, Finsku. A byl jsem tady i na Islandu, vlastně na tom severním konci Islandu, a ten tam není ještě za polární kruhem, tam ještě chybí. A už jako, je to blizoučko. Už je to blizoučko. No a tak tam je prostě v noci světlo, no. Tak jako jo, člověk jako jede na výlet, jo. My jsme tam byli na Islandu, jsme byli vlastně v létě, tak to bylo moc hezky, jako. A je to fakt počasí. Jako světlo, světlo, jako, jo, že normálně. Je to světlo, jako úplně světlo. Byli jsme, jeli jsme na výlet a pořád jsme jako chodili a tak. A pak snil se po na hodinka, zjistil, že jsou 2 hodiny ráno, jako, nám to vůbec nepřipadlo, jako takové, jako fakt, jako, že člověk, tam vlastně člověk musí spát, že se zataženýma závěsama a podobně. Protože si uděláš noc uměle. Musíš mít tmu, jako umělou, ale zase jako přes zimu tam je pořád tma, že? Tak není divu, že pak páchají sebevraždu, jako, když tam jako máš 3 měsíce. Jako tmu. A my jsme byli kdysi na pozorování polárních září ve Švédsku, to jsme teda byli už za polárním kruhem, ale byli jsme tam v době, kdy tam nebyla už ta polární noc, jo. Ale slunce bylo na to obzorem tak asi 3 hodiny, jo. Prostě v 11 hodin odpoledne vyšlo slunce a v jednu zapadlo, jo. Takže skutečně to bylo krátce. Ale ono vlastně do té doby se jako je těsně pod obzorem, takže bylo takové to svítání, prostě trvá nepřirozeně dlouhou dobu. Asi 3 hodiny svítalo, pak na chvilku vykouklo slunce a pak zase jako byl soumrak 3 hodinové, pak byla tma, jo. Takže je to takové zvláštní, no. Ještě k tomu rovnodennosti tam no, je podzimu jsme utekli zase teď polárním žánem. Ještě podzimní rovnodennosti. Ještě je zajímavý to, že jo, říká se tomu rovnodennost. No. Jakože teda je den stejně dlouhý jako noc, ale ono to není pravda. Jo. A ono to je tak, že vlastně třeba v Brně toho 22. září bude slunce nad obzorem 12 hodin a 11 minut a pod obzorem tady 11 hodin a těch 49 minut. No, jako, to znamená, že vlastně noc nebude stejně dlouhá jako den. Ono to je způsobeno tím, že jednak ta Země se pohybuje nerovnoměrně kolem Slunce, do toho vlastně se musí počítat s efekty způsobenými jakoby lomem světla v zemské atmosféře i s tím, že se ta Země vlastně za ten den kolem Slunce přitom trošku posune, tak prostě to není úplně přesně. Ale kdybychom, dá se spočítat jako pro Brno, kdy bude den skoro přesně dlouhý jako noc, že to potrvá skutečně 12 hodin a bude to o 3 dny později, 25. září, potrvá den 12 hodin, 0 minut a 27 sekund. Jo? Takže to nebude přát přesně, jako na půl, jo? Ale jako o 3 dny později. Zase nedá ani docílit, ne? Přesnýho, no, nedá. Navíc samozřejmě potřeba vzít v úvahu to, že A ty jsi říkal, že pro Brno, jo? To znamená, že třeba už by to mohlo. Ono to záleží na zeměpisné šířce. Čím jako je jako blíž polu, tak tím je ten rozdíl toho dne a noci jako větší. Jo? Takže protože třeba, jak jsem říkal, že 22. září no. bude v České republice nebo v Brně den dlouhý 12 hodin a 11 minut, tak třeba, kdyby se to spočítalo pro, já nevím... Třeba Severní Afriku? No, tak řekněme Severní Afriku, tak by to bylo 12 hodin a 7 minut. Takže tam jako o 4 minuty už je rozdíl. Jo. A třeba, myslím, že takový Stockholm, tam už je to snad 12 hodin a asi 15 minut. Jako dokonce. To, jo. Takže jako je to přece jako záleží na té zeměpisné šířce. Ale jako dá se to tak spočítat, kdy to tak zhruba vyjde. Navíc se nepotřeba... No, takže na rovníku ten den je jako opravdu jako rovný. Taky není, protože vlastně během toho dne, během těch 20 hodin se ta Země trošku posune, jo. A ještě tam je ta... Ale jsou tam nejblíž teda tomu. Jsou vlastně tam nejblíž tomu. No. A navíc samozřejmě ještě potřeba vzít v úvahu to, že samozřejmě všechno je to počítáno pro ideální obzor, takže žádný kopce, žádný nic, jako to tam nemůže být. A mimochodem teda naše podzimní rovnodennost, která teda bude 22. září, je pro Australany jarní rovnodennost? Ano. Jo? Ano. Tam je to tam začíná jaro. Začíná v ten samý den. Ano, jako, ano, no, jako, to je ten tam, to, eklip, no. Ta poloha, pro nás je to prostě, to, co je pro nás podzimní rovnodennost, tak to je jarní rovnodennost pro protinožce, to, co je pro nás zimní slunovrat, je pro ně letní slunovrat. Tam je to přesně opačně všechno. Taky zajímavé je to možná diváci Sedmi krásek, jako se ještě pamatuju ze školy, že vždycky se říkalo, že ta rovnodennost je 21. nebo víme ještě 22. září, že jo? Ano. No. Tak ono to je spíš tak, že je většinou 22. a někdy 23. a dokonce někdy může být i 24. září.
Já jsem se tady právě na to díval, tak 21. září byla jarní rovnost naposledy v roce 643 našeho letopočtu, takže před 1500 roky. Že? A za našich životů už nenastane 21. září. Nastane totiž v roce 2092. Tak to už žít nebudeme. Tak to kolik, 70 let ještě? To žít nebudeme. Asi ne. 92 si říkal? 2092. Ani Michal nebude žít. Tak Michal by ještě mohl? Munifikovaný. Ve 100 let. Dobře, Michal bude žít, ale... Stovka je výzva, Michale. Michal bude žít, ale už si to nebude uvědomovat. Tak. A pak jsem si našel, že jako běžně může být 22., někdy může 23. a může být i 24. září. Mm-hmm. 24. září bylo naposledy v roce 1931. A další se opět nadožijeme, to bude v roce 2303. Tak to už. To už ani Michal nezvládne za kamerou. No a ještě zajímavé, já jsem se tak jako díval, jak vlastně ti naši předci na to přišli, jako na tu rovnodennost, na ty zimní slunovraty, když neměli žádné daleko, tak, protože tyhle věci byly známy už jako, už já nevím, před tisíci roky. Jako. No. No a vlastně všechno se to dá, pokud si vybavíš třeba Stonehenge, že jo, ty kameny, no, jako, ty kameny, vlastně tu kamennou stavbu, tak vlastně všechno se to dá... Jako, to mám zase spojený spíš jako teda s tím slunovratem, no, Stonehenge. No, ale to je vlastně úplně to tež, jako, však ostatně, že jo, sedmi kráskaři si to můžou sami vyzkoušet. Kolem toho 22. září najdete si nějaký kopec s dobrým výhledem na východ a na západ. 22. září vlastně slunce vyjde přesně na východě a zapadne velmi přesně na západě. Takže stačí normálně píchnout nějakou tyčku do země, vodu jako svisle dolů, zabodnout do země, tak řekněme 1,5–2 metry velkou. A až bude vycházet slunce, tak vzít druhou tyčku, stopnout si k té zapíchnuté a vzít druhou tyčku a v podstatě jakoby mířidlem si naštelovat ten směr východu slunce. Že jo? Mm-hmm. A zapíchnout ji do země. Počkat do večera, až bude slunce zapadat a vlastně od té první počáteční tyčky úplně stejně zaměřit to místo, kde zapadá slunce. A pokud budou všechny tyhle tři tyčky ležet na jedné přímce, takže má, že budou vlastně svírat úhel 180 stupňů, tak jako je to zimní, to je podzimní rovnodennost, anebo jarní rovnodennost, bude to by měřit. Velmi jednoduše. No a slunovraty naši předci měřili tak, že se v podstatě dívali, jak zapadá slunce za nějakými vzdálenými objekty na obzoru, že jo? A vlastně během léta to funguje, jako když se blížilo léto, tak mohli pozvat, tak to slunce zapadá pořád víc a víc blíže k severu. A pak v jeden okamžik se to, ty místa západu zastaví a to slunce se začne vrátit jakoby směrem k jihu. No a okamžik toho, kdy to vlastně to zastavení, plus minus pár dní se dá odhadnout velmi snadno ten slunovrat. Máte návod, tyčky, anebo postavte Stonehenge. Michal vám teď ukáže, jak Stonehenge vypadá, abyste viděli, jak to má být. Kurá, Google jako život. Tak, Stonehenge můžete si postavit doma, no, na louce někde. A víš, že jako vznikají různé repliky a ono jich jako bylo víc asi. Ono totiž podle, jako já nejsem, on tomu se říká archeoastronomie. No. Taková ta, jakože vlastně je to archeologie, ale hledají se v tom nějaká buď astronomická symbolika, anebo se v tom podstatě skutečně hledají jako nějaká astronomická pozorování. Tak vlastně tady podobně jako Stonehenge je nejznámější, jako artefakt, ale takovýhle různých jakoby zařízení nebo chrámů, které nějakým způsobem byly schopny jakoby určovat jako ty roční období nebo nějakým způsobem měřit čas, tak těch bylo celá řada. Jako já můžu třeba zmínit, asi všichni sedmi kráskaři viděli, nevím, asi tam nebyli, ale viděli Abu Simbel, že jo, ten chrám. Který vlastně je na jihu Egypta. No a ten je koncipován tak, že vlastně pouze, když je, a teďka nevím, jestli ten letní nebo zimní slunovrat, ale v podstatě při nějaké takové astronomické příležitosti to slunce svítí skrz jakoby celou tu chodbu až na ten oltář, tady úplně na konci. Jo. A to je jenom prostě jeden v roce. A to je jeden den v roce, plus minus. No, jasně, tak vždycky trošku jako to slunce. Ale jako, vysmání, tak to je. Naše hvězdárna, bavili jsme se o tom, že vlastně no, s tou chodbou na zimním slunovratu. Jo. Ale tak to je. To je taková kuriozita. Taky, hvězdárna takový Abu Simbel Brna. No, s tím Abu Simbelem je taková zajímavá věc. Já jsem tam nabil, když jsem před lety. A oni vlastně, že tam vznikla ta Asuánská přehrada a oni vyřízli ten chrám a vyvezli nahoru a tam ho zrekonstruovali. No ale tím, že vlastně změnili jeho polohu, tak už to tak úplně nefunguje jako s tím slunovratem. Jako předtím to jako bylo lepší. Jako.
Takže to, no a takže jakoby tady těch jakoby různých záměrných bodů a podobně jako si v minulosti postavili spoustu, dokonce snad tady u Kuřimy se našli takzvané rondely, což bylo nějaké takové kruhové svatyně, které taky nějakým způsobem snad byly orientovány na východy a západy slunce jako během právě tady těch jako slunovratů a podobně. Takže ta symbolika je hodně jako častá. Mě by zajímalo, protože dřív vlastně ta astronomie, tak jak my ji dneska chápeme, byla hodně spojená i s astrologií, že jako ty lidi věřili, že se něco stane když a tak, jakoby. Tak víš, kdy se to tak zhruba jako rozešlo? No, tak ono samozřejmě není divu, že lidé věřili, protože samozřejmě ten periodický pohyb, jako který jak se opakoval pohyb těch planet. Císařova pekaře, pekařova císaře, víme, že se za to docela solidně platilo. Kolota, že jo, všechno kolotalo. Vlastně to nebylo jak vysvětlit, že jo, tyhle věci, dokud jako vlastně nepřišel nejdřív Kepler, který udělal své Keplerovy zákony, a potom vlastně Newton, který vlastně ty Keplerovy zákony vysvětlil, proč vlastně, že Kepler vlastně popsal, jak se ty planety pohybují, že a nevěděl děje, proč. A Newton vlastně vymyslel proč, respektive nakonec to vymyslel až Einstein, že jo. On to je tak, že z Einsteinovy teorie relativity se dá vyvodit Newtonova teorie gravitace a z Newtonovy teorie gravitace vypadnou Keplerovy zákony. Při nějak vždycky zjednodušeních. No a když se ta astrologie jakoby oddělila jakoby od astronomie, tak v podstatě v tom 17. století zhruba, jo? Protože astronomové už tenkrát, že vlastně ten Kepler a podobně, jako se dívali na tu přírodu, jako, že to je teda nějaká věc, jako, že to jsou nějaké 3D jako objekty v 3rozměrném prostoru. Že? A snažili se najít jakoby přírodní zákonitosti, které je popisují. Tudíž jako jim bylo zřejmé, že jako asi to moc nesouvisí s nějakou budoucností člověka a podobně. Na druhou stranu, jak ten císařův pekař, tak oni se museli něčím živit. Že? A jako v podstatě ty horoskopy vynášely víc peněz než to bádání. Že? Jasně, no. A teprve vlastně jakoby, se vznikem jakoby potřeby, skutečně kdy i jakoby mocnosti si uvědomili, že astronomie je důležitá, zaprvé kvůli měření času. Vlastně a přes tomu měření času a potom vlastně kvůli měření zeměpisných délek a zeměpisných šířek, to jsme se bavili, jak vzniká vlastně observatoř v Greenwichi, tak to vlastně byli první profesionální astronomové, kteří už nemuseli dělat jakoby horoskopy, ale skutečně dostávali plat od králů nebo od nějakých mecenášů, proto aby skutečně dělali vědu. Jo, takže v podstatě v tom 17. století bych tak řekl, že došlo k tomu oddělení. A vlastně do té doby se to ani nerozlišovalo. Jo, prostě jako astronom a astrolog jedno bylo. Jakoby. Ano, tak. Jo, až potom později se to začalo takhle dělat. Za všem hledejte zase peníze, prostě potřebovali. Je to tak. No, jako a tak oni tomu asi v té době sami taky věřili, že jo? Vlastně, no, jako, to nebylo jako, že by... No, tak je, ano, tak do jejich hlavy nevidíme, že jo? Jako někteří mohli být pragmatici, že jo? To si budeme nalhávat. Ale asi tomu věřili, jo? Ale otázka je, jak moc se podle toho chovali, protože většinou, že jo, ty vlastní osudy moc předpovědět nedokázali. Že jo? Jako většina z nich dopadla tak nějak nečekaně, jako většinou špatně. Tak Tycho Brahe, že jo, chudák, že jo, jako, tak ten, jasně, ten umřel, no, po té hostině, že jo, jako. A říká se to, nevím, co to je pravda. Je to pravda, jako, ale nebylo to tak, že nemusel být Twitchu. On se říká, že vlastně byl, myslím, u Petra Voka, nebo u koho byl, nebo u nějakého Rožumberka, no, že byl na hostině. No. A že vlastně tehdy ještě hostiny trvaly jako u nás jako 2 hodiny, ale několik dní, že jo. A prý byl nezdvořile odejít od stolu, dokud nejde hostitel. No a on potřeboval na záchod a pořád nešel, nemohl jít. No a pak mu prý praskl močový měchýř. Ano, to se a říká. Ale to prý není pravda. On měl zřejmě nějakou rakovinu a v podstatě jako mu tam praskl jako asi z toho přemáhání, ale bylo to spíš, jasně, ale bylo umřel to, by stejně. Jako umřel tak, by jo. Stejně, že to bylo není toho rakovinu. No a vlastně Kepler to taky neměl jednoduchý, že jo. Kepler vlastně po té, co Tycho Brahe umřel, tak vlastně převzal řadu jako jeho povinností na tom pražském královském dvoře. Ale potom, když vlastně Rudolf II. Už nebyl králem, že jo, tak on šel do Německa, tam měl nějaké problémy, jeho matka byla nějak obžalovaná z čarodějnictví, jako, tak on se nějak zastával, byl protestant, že jo, takže to neměl potom jako, taky jako na ruších ustláno a vlastně skončil v nějaké bídě ve finále, jako, vlastně dokonce v neoznačeném hrobě pochované, že si vlastně ani neví, kde je pochované. Jo. Aha. Takže oni sice dělali horoskopy, ale sami sobě si tu budoucnost předpovědět nedokázali. No, takže je otázka, jak moc jako tomu sami věřil. Tak tehdy by se to ještě dalo pochopit. Zajímalo by mě, jestli ještě dneska existuje mezi astronomy někdo, kdo na to věří. Nemáš nějakého kolegu? Nemusíš jmenovat, mě by to napadlo. Jako. Tady na hvězdárně ne, ale jako znám pár lidí, co se stavují horoskopy. Jakože astronomů? Ano, i astronomů. Oni se k tomu moc hrdě nehlásí. Nebo také, oni to neříkají, také. Oni se k tomu
hlásí, ale nemoc na vás tak jako. Jo, jo, jo. Ale... Odborná obec by je sežrala. No, no, asi tak. Ale jako nejsou to nějací jako významní jako astronomy, jako, jo, jako tak. Jako, to ne, jako, není to doktor Grigar, to teda není. ale faktem je, že ono jako... Jedna věc, nakreslíte to nějaký ten diagram, jako polohy těch planet vůči těm znamením. Hmm. A druhá věc je potom ta interpretace. Jo. A jako toho, co vlastně ten obrázek znamená. Jo. A to je podle mě, v tom je právě to, že to není exaktní. Jo. Kdyby se to dalo nějak spočítat něco, tak si myslím, že to jako ještě můžete nějak přemýšlet. Ale to je jako jak prostě, že jako když jako věštění z kávové sedliny, jo, nebo z čajových lístků, tak jako na to nejsou moc nějaká pravidla, jako jak co vyvěštět. Tak když si potom člověk přečte kolikrát ty horoskopy, tak když se jako zamyslíš, tak ono to sedí jako víceméně na každého, že jo. No, on existuje dokonce univerzální horoskop, to nějaký psycholog jako americký sestavil. Je to několik stránek. A to, když si přečteš, tak si řekneš, jo, tak to jsem já, jako, to pak jako sedí úplně dokonale. Jo. A já teda musím říct, že v minulosti, když mě občas někdo jako hodně jako otravoval kvůli horoskopům, a většinou teda někdo z rodiny, jo, tak jsem vždycky ten obrázek vygeneroval, tak to, že z data narození a hodiny narození vygeneruješ, to nějaký software jako najdeš i na webu. No a to musím připlácat tenhle univerzální horoskop a ten člověk byl šťastný. Jo, jako, je to takový, jako, jo, že možná se něco stane. Víš, kolik příbuzných si teď zklamali, si se dívají, už to víš, že to tak bylo. No, tak tohle je fakt jako zajímavé, že jo, prostě, když se to tak jakože odledělo. Zase na druhou samozřejmě, jako ta astrologie svým způsobem taky byla trošku, jako bych řekl, popularizace té vědy, no, že jo, zase na druhou stranu. To je pravda. Na druhou stranu taky potřeba říct, že vlastně už zhruba před těma 2000 až 3000 rokama jako v podstatě ty astrologové jako tu skutečnou bohu nepotřebovali. Oni si vlastně počítali jenom ty polohy těch planet, určitě obrazcům, jako určitě znamením, že jo. A ta reálná obloha je moc nezajímala, jo. Jakože oni to nepotřebovali jako znát. Jako jim to bylo tak jedno, to je jako dnešní astronomové, no, že? No, vy to taky, no. Už taky tak, na to moc nekoukáte. Tak, dneska to koukají roboti, ano. Dneska to koukají roboti za vás. Je to, ale zase jako nechci jako tím říct, že kdo věří jak na horoskopy, ať se oni klidně věří, jo. Jako. Ne, to a, vůbec vám nechcem rozmluvat. Mě to a jenom já tak já jako říkám, že bohužel nefungují, protože kdyby fungovali, tak jsem první, kdo je bude dělat. A pravděpodobně nebudu tady sedět v neděli podvečer a říkat něco o sedmikráskách, ale budu na Bahamách. A tam se řezat smíchy jako ve vodě. Dobrá, tak evidentně... Ne, že by to tady bylo špatně, jako, jo, ale jasně, Bahamy ale si... Ono by to tam se taky přestalo bavit za chviličku. Ale když by si byl takhle na Bahamách... A tak ne, tam Viktora Koženého, ne? Tam na Bahamách zrovna ne, ty jsou už jakoby hodně daleko. Ale tak kdyby si byl někde tady blízko, užíval si, díval si se na tu oblohu, tak co bys tam takhle viděl? Tak. Tím se chci dostat k původně plánovanému obsahu našeho povídání. O tom, co se děje na obloze. O tom, co se děje na obloze, no. Tak na obloze se pořád děje něco zajímavého. Faktem je, že teďka ten podzim neskytá alespoň žádné takové, jako žádný vesmírný úkaz, který se dá předpovědět a který je něčím jakoby výjimečný. Takže musíme si vystačit s těmi běžnými, jakoby v uvozovkách, běžnými objekty sluneční soustavy. S kometou počítat nemůžeme, že ano, nějaká kometa se rysuje snad na konec roku, ale předpovídání jasnosti komety je velmi vrtkavé, ale každopádně i z těch optimistických předpovědí to nevypadá, že by to byla jasná kometa s takým tím chvostem před půlkou oblohy. To asi nebude. Jo. Ale jinak jako vlastně teďka každý večer, když zapadne slunce, tak nad jihovýchodním obzorem září taková velmi nápadná jasná hvězda. Ano. Úplně to nejjasnější, co na obloze je, po měsíci a po slunci. A tak to není hvězda, ale je to největší planeta sluneční soustavy Jupiter. Když se čekujá ten Jupiter, tak vpravo je druhá taková kousek vedle, on to asi 20 stupňů. To znamená, že tak natáhnete ruku a takhle ji roztáhnete, tak od toho palce k malíčku, to je zhruba na obloze 20 uhlových stupňů, tak odrovně jakoby od toho Jupiteru doprava je taky další taková jasná hvězda, ale slabší než ten Jupiter, tak to je taky planeta, je to Saturn. Takže vlastně každý večer lze takhle vidět dvě největší planety sluneční soustavy. Určitě doporučuji se na ně podívat i nějakým malým dalekohledem, lidlskopem nebo něčím takovým. Páč u Jupiteru uvidíte jeho kotouček, dokonce na tom kotoučku takové drobné tmavé pásky, což jsou vlastně tmavá oblaka přímo v té atmosféře Jupiteru. Taky si můžete všimnout, že on jako jaký je plynné těleso, jo? A
a on se velmi rychle otáčí. Ta planeta, i když je 10x větší než naše planeta Země, tak se kolem své osy otočí jenom za 10 hodin a díky té velké rotaci je sploštělý, jako jo, že fakt je takový, jako vypadá jako takový oválek trošku. No a vlastně po stranách může být vidět 4 jeho nejjasnější nebo největší měsíce. Jo, Europa, Ganymed a Kalisto, tak se jmenují. A ty měsíce vlastně v roce 1609 objevil Galileo Galilei, takže jsou známé už přes 400 let. A oni vlastně obíhají kolem Jupiteru. Galileo Galilei dokonce říkal, že vlastně objevil malou kopii sluneční soustavy. No a každý večer vlastně oni změní polohu postupně, jo? Takže vlastně každý večer, když se člověk podívá, tak třeba jeden večer uvidí na jedné straně 3 ty satelity a na druhé jeden a druhý večer uvidí prostě 2 na jedné straně, 2 na druhé straně, nebo dokonce nějaký ten měsíc může být jakoby za planetou schovaný, nebo naopak před tou planetou, takže nám zanikne na tom světlém kotoučku, takže prostě jsou 2 a podobně. Jo? Takže to určitě doporučuji ten tanec sledovat, je to úžasná podívaná. A, no a u planety Saturn, tak je jinak vidět prstenec, to je fakt jako vidět tím malým dalekohledem, no, tím Lidlskopem. Jako, mm-hmm. Já si musím pochopit, mi teďka jako, taková nejčastější otázka, kterou dostáváme na podzim každý rok je, kde Ježíšek nakupuje dalekohledy. Jo? A my vždycky jako říkáme to o tom Lidlskopu a já jsem si letos řekl, hele, už na to, jako, nebo, oni se budou líp ptát pořád, ale trošku si to jako zjednodušíme a teď jsme zrovna natáčeli takový dvouminutový klip o tom, jako kde Ježíšek nakupuje dalekohledy. A já jsem si jako jeden takový ten Lidlskop jako fakt koupil a díval jsem se s ním, jako abych si uvěřil, že neříkám máš bludy, v kanceláři, to můžu dosvědčit. Mají jsme ho takovým sem parkovat jako pozadí. Jo, tady, jo, že? Jo, no a s ním skutečně krásně vidět ten Jupiter, ty 4 satelity, Saturnův prstenec a kolem Saturnu taky obíhá jeden velký měsíc, ten se jmenuje Titan a ten taky vypadá jako taková hvězdička, ale ten oběhne jedno dokola za 16 dní kolem té planety, takže tam ty změny nejsou tak rychlé a na druhou stranu prostě ta nejbližší jasná hvězda u planety Saturn, tak to je měsíc Titan. Jo? Takže jako na těchto dvou tělesech je vidět celá řada moc hezkých věcí. No a ty planety budou krásně viditelné vlastně až do konce roku. Jo? Takže skutečně budeme se na ně dívat pořád. No a se díváme taky na Venuši. Tak, dívám se právě na Venuši, to jsem chtěl říct, že vlastně Venuše se dostala teďka na jako ranní oblohu, takže vidět jako jitřenka. A v říjnu a v listopadu bude ta skutečně nepřehlunutelná, takže kdo jde ráno do práce, tak nad východním obzorem uvidí obrovsky nápadnou, velmi jasnou zářící hvězdu. Tak to je Venuše jakoby jitřenka. Brzy ráno znamená co? No ona ve finále to může být tak v 5-6 ráno. 5-6 ráno. No a do toho teda ještě se můžeme podívat na dva meteorické roje během podzimu. Jeden vlastně bude tak kolem 25. října. To jsou takzvané Orionidy. Ano. Orionidy, protože vylétají ze souhvězdí Oriona. A zajímavé jsou tím, že to jsou pozůstatky, vlastně prachová zrnička, která se uvolnila z komety, z jádra komety Heliovy komety. Za dobrých podmínek může být vidět takových 10 těch metrů za hodinu na tmavé obloze, jo, když jako se zadaří, takže 10 padajících hvězd. A vlastně je to jediná možnost tak pozorovat tu Heliovou kometu, protože ta se k nám vrátí až v roce 2060. Takže tu asi už neuvidíme. A mohli bychom. Michal ji uvidí, že jo, tak jako určitě. A, ale tak můžeme se vlastně dívat na ty hořící zbytky. Mě přes 70 a ještě taky. No, tak já už asi ne. Teda. To bude 90. No, mě už bude 90, ne. Takže možná, když mi vyvezou ven na balkón, tak něco uvidím. A když ještě o sobě budeš vědět. Tak, jenomže ono samozřejmě mezi tím bude tolik světla, že to stejně nikdo nic neuvidíš. No, takže pojďte se na Orionidy. No a vlastně kolem 9. 10. prosince, tak pořád ještě podzim, tak máme Geminidy, to znamená zase metodický roj, který vylétá jako ze souhvězdí blíženců, latinský Gemini, takže Geminidy. Takže to budou dvě taková jako velká představení. No a tu a tam ještě na Českou republiku bude pořád přelétat Mezinárodní kosmická stanice, takže určitě doporučuji. Mimochodem, teď jsem si vzpomněl, 15. září, což už je minulost. To bylo. 15. září došel, doufejme teda, k velmi zajímavé události, protože letěla kosmická loď Crew Dragon a poprvé měla letět se soukromou posádkou. Byly tam, myslím, 4 astronauti. A aby to bylo podivodnější, tak ani jeden z nich není profesionál,
Takže to jsou jako čtyři prostě platící amatéři a lotě a celá roboticky. Ví se jejich jména? Tato, jména jsou známá. Jo, jsou známý. Protože víš, proč to vím? No. Protože na Netflixu online jako prostě dávají jeden díl za druhým jako dokument o tom letu. Jo. Takže prosím vás, jako, pokud máte Netflix, tak se na tu sérii podívejte už jako od začátku, protože oni to dokumentují od začátku až jako do konce a vy už víte, jak to dopadlo. A my ne, i když dneska je 19. a 15. už bylo, takže ale pro nás je dneska 12. No, to je ta relativita. Ale mimochodem, když jsme teda ještě u toho, co do vesmíru poletí... To tam nepoletí, jako jo. Ne, zas na druhou stranu, tohle by bylo frajeřina, kdyby to tam někdy letělo. Ale do vesmíru poletí něco teď jakoby na podzim, nebo ještě do konce roku, něco takového jo, zásadního? To si myslím, že bychom si o tom měli popovídat a měli bychom pozvat nějakého povolanějšího hosta. A protože poletí vlastně nástupce Hubbleova kosmického dalekohledu, James Webb Space Telescope, a což je, vždycky se říkalo, že Hubbleův kosmický dalekohled je nejdražší astronomický přístroj všech dob. Dokonce se říká, že ten dalekohled stál tolik, jako všechny ostatní astronomické dalekohledy všech dob. No, kdyby se sečetli náklady na všechny ostatní dalekohledy na celém světě, za celé dějiny lidstva, tak jako tak, to bylo tak, méně peněz než Hubble. Jako. Tak tenhle bude ještě... No dobře, tak zase ten Hubble udělal takovou práci, no, kterou jasně. Jako žádný pozemský teleskop neudělal. Ne, to určitě. Že to nebyly vyhozené prachy. On vlastně patřil do takové série, kterou udělal NASA v 90. letech, a to jsme měli velké observatoře. A byly to právě jako čtyři takové velké astronomické observatoře, které měly přepsat jakoby náš názor na vesmír. A to teda Hubble splnil. No a... Bez nich bychom vlastně ani neměli možná pozadí, ne? Ano, že ano, taky. No. A vlastně všechny ty obrázky, co jsou tady kolem nás, tady vlastně které jste vlastně vydali v různých dílech Sedmi krásek, protože když jsme nebyli u tohoto pozadí, tak jsme byli kolikrát taky zase u jiných. Tak. No a takže Hubble byl nejdražší a jeden teda z nejvýkonnějších přístrojů, ne, byl to nejvýkonnější, nebo je stále ještě funkční, takže jako je to stále ještě jako nejvýkonnější astronomický daleko na světě. Ale vlastně už více než 20 let se chystá jeho nástupce, to je ten James Webb Space Telescope, který má na podzim, nebo respektive na konci roku, startovat do vesmíru. A ten bude ještě větší, takže lze říci, že jako jeho objevy budou teda ještě úžasnější, než ty objevy Hubbleova kosmického dalekohledu. Samozřejmě nelze říct, jaké, protože pak by to nebyly objevy. Že? Takže jako není jasné, na co všechno přijde. Ještě nevíme, co objeví, ale asi ale víme, že něco objeví. Že on, teda bude, on teda je už úžasný jenom tím, že vlastně on nebude obíhat kolem planety Země, ale bude obíhat kolem Slunce na dráze mezi Zemí a Marsem. Což taky třeba ale znamená, Hubble díky tomu, že obíhal kolem Země, tak tam mohli letat raketoplány a mohli postupně opravovat a vylepšovat. On vlastně na sklonku své existence dneska je na tom lépe, jako je lépe vybaven než na začátku. Jo. Protože vlastně mezi tím jako to se tady moc nepůjde teda. Tady to nepůjde, tady to půjde. Ale že by po cestě na Mars ještě si udělali takovou zastávku. No, no. Takže ten určitě, ten James Webb nebude určitě tak dlouho v provozu tím pádem. Ale zase jako skutečně vypadá to, že by to mohlo být teda něco úžasného. A teď jak jsi říkal, že teda Hubble furt teda funguje, tak to mě docela překvapilo, protože já jsem někde čet, jako, že končí a že... No, oni ho potom jako nechají schořet, no. Nechají ho schořet. No. A je tam, jako, aspoň co já jsem pochopil, tak je takový plán, že se k němu připojí taková malá jako družice, která ho potom nasměruje, jako, aby schořil nad Tichým oceánem. Jo. Jo. To je škoda. No, je to škoda, no. Ale oni ho chtějí, že ho nechat záměrně schořet, aby se třeba nekontrolovaně nerozpadlo na menší lomky, protože on vlastně se pohybuje v podobných výškách jako Mezinárodní kosmická stanice, tak aby jako nepřibýval ten odpad. Tak ona se jediný, čím by se dalo jako vrátit zpátky, tím, čím byl přivezen raketoplánem. A tam už nelítá. Ty už nelítají. Ty už dolítali, no. Takže to je smůla. A nebo taky, že... Takže to by byl teda exponát do muzea. To teda by byl, no. Tak ono stačilo, že když jako se rozdávaly ty tři raketoplány, že do muzeí amerických, to taky bylo jako. Byla motorovačka. No byla motorovačka, hlavně jako to bylo i tak jako i když to byl dar, tak ty uchazeči museli jako v podstatě zajistit financování jako v řádu obrovských jako to, myslím, že to byly stovky milionů dolarů jako aby, to udržovat. No jako aby dostatečně kapacitní hala jako jo a klimatizované prostory a podobně, takže jako zájemců bylo víc než raketoplán. Ale jako je pravda, že mít jako muzeum originál raketoplánu, tak asi máš návštěvnost vysokou. No. To jako, tak to ti Američani umějí. No. To jako, my nemáme ty muzea ani ty raketoplány. Ale máme. Ale zase máme... máme loď Enterprise, aspoň část z ní. Loučíme se s Masomlínkem i s vámi. Dnešní Sedmi krásky končí.
Tak jsme moc rádi, že jste se dívali a dívejte se zase za týden. Budeme rádi, když si nás v neděli o 20. hodině zase naladíte. Doufám, že bychom mohli jít ven, dlouho jsme nebyli venku. Jasně. A využít ještě už toho, že přece brzo. Už se snívá brzo, už můžem. Tak jo. No. Jirko, díky moc, měj se hezky, dobrou noc. Taky moc děkuji, mějte se. A nezapomeňte nás sdílet, ať už YouTube kanál Hvězdárny a Planetária Brno, a nebo Sedmikrásky online, náš facebookový profil. Mějte se hezky, dobrou noc. Dobrou. Hvězdy jsou jak sedmikrásky nad Brnem. Dobrou noc, má milá, dobrou noc. V ulicích jak na paločku stříbrném, dobrou noc, má milá, chci ti dát. Ten večer byl tak zamlklý a přece krásný byl. Jakub odbí a já bych tě rád políbil a všechny hvězdy, jak ty sedmi krásky nad Brnem. Má milá, chtěl kroužku bych ti dát. Krásky nad Brnem. Dobrou noc, má milá, dobrou noc. V ulicích jak na paločku stříbrny. Dobrou noc, má milá, chci ti dát. Ten večer byl tak zamklý a přece krásný byl. Jakub odbí a já bych tě rád políbil a všechny hvězdy, jak ty sedmi krásky nad Brnem. Má milá, chtěl klůžku bych ti dát.